Edition a dnes jsem tady společně se svým kamarádem Zdendou. Čau. A my bychom mohli dneska jít do toho nedru, konečně se podívat. Jo? Tak asi tam jdeme? Už Máš jsme si všechno? připravili věci na ně. Jo. Některý. Tak jdem. Ten jdi první radši. Co to nesekne. Ready? Já nic nevidím. Už vidíš něco? Furt nic. Já vidím. Já ne. To je blbý. No tak budu chodit konečně. Já vytěžím ten kvarc. Tady. Jo, vytěž, budu mít XP. Já jsem umřela, přišel jsem o všechny XP, já měl 20 levelů. Jo. Hej, tady je glowstone. Já jdu po... Já vezmu glowstone, jo? Jo. Já jdu tady po slimovi. Magma slimeové, ne? No, po magma. OK. A tam mám za to, že dole jsou pigmeni. Milion pigmenů je tady. Jo, já to říkal. Jakýho smyslu? Magma slime. Já jdu do pigmenů. Jo? Ne, on jde do mě ten malej. OK, vyšlo. Aspoň z nich dostaneme zlato. Právě. Kde jsou další? Že by bylo dobrý, kdyby jsme našli ten hrad takovej. To je ono. Netherfort. Nebo jak se tomu říká. Já vezmu ty houbičky. Netherfort. No. Gas. Jo. A kde ho vidíš? Já ho sejmu lukem. Já mám takový luk. Já ho nevidím. To myslíš, že jo? Sice to po mně pálí, ale nevidím ho. Oh. Jo, sundal jsem. Já ho nevidím. Jo, už ho vidím. Pálím po něm. Jo, už jsem ho trefil. Když tak od něj odráží ty koule. Au, já hořím. To je hajzl. Jo. Tak. Jo. Jdeme už radši do normálního Minecraftu. My jsme tady akorát umřeli. No právě a mě se to ještě kvůli gastovi seká. Mně taky. Blbej gast. Na to všechno můžu gastovat. Ale tamhle si. Já už jdu nahoru. Za tebou pigmen. Jo. Ten gast si nedá pokoj. Jde po tobě? Jo, a je skoro u portálu. A nechtěl bych, aby nám ho zničil. A já asi umřu, protože hořím. Tak já umřu. Ach jo. Mě to seká. Tak tam jsme asi tak rychle chodit neměli. To asi ne. Já jdu do nedru za tebou, jo, zpátky. Snad nám to nezbourá ten portál. Snad ne. Já zdrhám, ať nám ho nezbourá. Dobrý. A kde mám věci? Já mám... Tady u mě. A já měl všechny dole úplně. Mám všechny. Jo.
jdu nahoru. Bacha na na toho Gasta. Gasta. Celkem zákeřnej. Já už se snažím to nějak nahoru dostat. Jo, dobře. Já jdu trošku potěžit. Už odešel ten Gast. Odešel? Jo. No a v dalším díle půjdeme asi do těch dolů. My jsme si zase portli tady. Já vím. Jsme se neportli doma. Jo. Mm. Já tady ještě těžím něco málo. Jo, okay. Pryč. Se mi to strašně moc seká. A potom tam půjdeme ještě, ale to musíme si vyklidit inventář. Ne? Jo. Tak si musíme nějak dostat ven. Třeba tady dám ten nedrovek, to je jedno. Jsme skoro doma. Jsem skoro doma. Snad až půjdeme do těch dolů, tak zase najdeme cestu zpátky. No jo, no. Tady bych mohl... Život je život. Tady bych mohl udělat tahle cestu. Takovou provizorní. Vyklidím si inventář. Nevejde? Tak to ne. Načítá svět. Jsem to dostal. No. Že... Kde seš? Já jdu už pomalu za tebou. Ups. Tak asi všude jsme to neprozkoumali. Aha. Tam my bychom si mohli ještě jen tak podívat sem. A jo? Oh. Máš to čaj, já ne. Já taky ne. Tak asi až v příštím díle. No, v příštím díle jdeme do těch dolů. Takhle. Tak někde to, až bude čas. Jo. To tady potom označíme. Se dostaneme nahoru. Mistr, ne? Kryš. Už došly bloky. Jo. No, že si začal dávat další bloky. Tak ne? No a já myslím, že to. V tom díle by to mohlo s Matesem stačit. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like. Když se vám hodně líbilo, tak odběr. A my se s váma loučíme a čau. Čau.